Město Olomouc se stane centrem samospráv celé země. Od 17. do 19. května bude hostit volební sněm Svazu obcí a měst České republiky, organizace, která zastupuje většinu obyvatelstva. Řekneme-li to statistickými čísly, tak představuje zhruba 44% všech měst a obcí celé České republiky, ale 80% populace, které v těchto městech a obcech žijí. Já vnímám Svaz měst a obcí jako důležitou organizaci, která se zabývá těmi věcmi, které jsou lidem nejblíž. Primárním cílem svazu je hájit zájmy samospráv na všech úrovních, i proto má přijet 18. května na sněm do Olomouce prezident republiky a 19. zástupci vlády v čele s premiérem. Kde určitě bude o čem diskutovat, protože ty vztahy měst a obcí s vládou se v těch složitých obdobích posledních let poměrně vyostřují a bude potřeba vlastně hledat kompromisy, hledat společnou řeč. Z mého pohledu třeba se bude určitě řešit otázka odpadového hospodářství. Určitě životní prostředí, hodně se diskutuje teďka energetika, měla by se diskutovat komunální energetika nebo komunitní energetika. Debatovat se budou také témata jako bezpečnostní hrozby, digitalizace nebo ochrana osobních údajů. Součástí doprovodného programu bude veletrh komunálních služeb, včetně přehlídky elektromobilů. A měli by mít zástupci samospráv možnost seznámit se s tím a vést ten dialog nad tím, jestli elektromobilita je budoucnost nebo je to slepá větev a jak se k ní mají zástupci a potažmo i občané ve městech a obcích stavět. Chce si aspoň můžou sdělit svoje postoje a z toho může určitě vzejít mnoho dobrého pro to, aby na to mohla třeba reagovat vláda. Budeme tady mít také zástupce z různých evropských svazů a s nimi budeme právě diskutovat, jak společně řešit budoucnost Evropy z pohledu měst a obcí. Organizátoři zdůrazňují, aby do Olomouce přijelo co nejvíce zástupců obcí a měst, protože se bude také volit Rada svazu na další 4 roky jeho fungování. Milan Brauner, televize Morava.